tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na alternativní média, dezinformační a tyhle ty věci a jejich kramériovou cenu. A moje pravidelní diváky možná můj pohled překvapí, ale vy už jste zvyklí, že jsem takový proměnlivý, tak jdem na to. Dneska mám chvilku času, tak to vezmu takhle staticky, ne za jízdy. Trochu kontextu pro ty, co mě neznají, třeba tohle video najdou. Každopádně pokud se vám bude líbit, tak dejte odběr. Ale ten kontext, jo, já sice budu mluvit možná trochu v jiným stylem dneska, ale každopádně já kupu za mainstreamový média, ty alternativní a dezinformační nějakým způsobem odsuzuju, některý víc, některý míň. Ale jsem takový benevolentnější a dokážu se na to dívat snad s obou stran. A ta druhá strana zazní dneska. Takže stručně, o čem to je. Existuje taková asociace nezávislých médií, si říkají, a udělují Kramerovou cenu novinářům, a což tak nějak už běží nějaký ten rok a jsou kolem toho taky kontroverze, a teď udělali takovou trochu rozbušku, že vlastně odměnili cenou Kuciaka, toho zavražděného novináře, a kolem toho se strhla taková. No. Takže to jsou taky dvě témata, které nějak zaobalím nějakýma svýma názorma. Takže, co je ta Kramériova cena? Je to právě cena, kterou uděluje Asociace nezávislých médií. A to je vlastně organizace, kde se združily prostě tyhle ty alternativní dezinformační weby a tak. Hodně za ně promlouval ten Jantovský, jim měl DVTV rozhovor tehdy, jsem koukal, ale ten tam je spíš jako autor vystupuje, předseda je jakýsi Stanislav Novotný, se myslím, jmenuje, on byl i mimo jiné policejní prezident, ale nějaký další věci, ale nějak jsem si ho nespojil s nějakou signifikantní funkcí, kam bych ho zařadil, protože ty další dva lidi tam jsou zajímavější. Nějaký Gerfl, to jsem si nepsal ani přesný jméno, ten vystupuje za server AC24.cz a pak Korál, který je za NWOO, New World Order Opposition, jo. To jsou dva úplně luxusní prostě dezinformační weby, který prostě sdílejí hoaxy a manipulace a takové věci, jo. Takže to jsou ty předsedové této asociace. A vlastně cílem této asociace má být vlastně udělat most mezi mainstreamovými a alternativníma médiema. My se budeme ještě o legitimizaci bavit dál, ale tohle je přesně taky ten jeden moment, kdy vlastně tyhle ty média, které jsou považovaný s tím mainstreamem za prostě živý, dezinformační, za pošpinění prostě pravý žurnalistiky, tak vlastně se tímhletím se tlačejí jakoby na tu rovnou cenou úroveň. A nehledě na ten odpor, jak je to vyvolává v určitý části, tak se jim to prostě jakoby daří, no, a jdou na to hodně chytře, no, to se podíváme. Ta cena, to je teda něco, co začali udělovat. Kramerus, to byl nějaký vlastenec velký a český jazyk a tohle, to jsem, já dějepis jako moc seznám, jsem to zahlíd někde na Wikipedii nebo něco, ale to je celkem jedno. A tu cenu teďka už udělovali jakoby po třetí, takže bylo za 2016, za 17, 2018, takže už to má nějakou tradici. A právě ono by to mohlo být, že to je nějaká jejich prostě alternativní cena, kterou, kde si prostě hřejou svůj vlastní, jako hřejou vlastní polivčičku, ale ono tak není, jo. Protože v té porotě vystupují zajímaví lidi, je jich tam jakoby víc i za ty tři roky, ale o kom se hodně mluvilo je Zvoral, ředitel Českého rozhlasu, anebo Plesl, šéfredaktor Mladý fronty, jo. Takže ty tam vystupovali, ten Zvoral tam byl minulý rok a teď tam byl to znovu, že jo, tam prostě pozvali, tak jo, proč bych tam nešel, byl s ním rozhovor, že prostě spíš než že by se vymezoval, tak podporuje tu komunikaci a jakoby chce tam taky stavět nějaký ty mosty, no, jenže to už je závadný v té jedné myšlence, kdy prostě se tyhle ty z mého pohledu prostě ty dezinformační, alternativní nebo i lživý manipulační média, kdy se prostě takhle tlačí na úroveň těch zavedených mainstreamových a tím se snaží získat nějakou legitimitu a daří se jim to, mně se to třeba nemusí líbit, ale prostě je to tak. No ale i ty odměněný, co tam dostávali ty ceny, ono těch men je víc, já je prostě zase neznám, že jsem tohle lempl, jo. Ale kdo mě tam zaujal, Stanislav Motl, myslím, se jmenuje, rozhlasák, to tam propagoval ten Zvoral, nebo Ondřej Nev dostal minulý rok, teďka letos Alexander Tomský, to je o něm psalo spolu s tím Kuciakem. Jo, a pak spoustu dalších men, kteří jsou i prostě z těch mainstreamových novin, jo, že oni prostě jdou tohle cestou a to je prostě super chytrý, jo. A zrovna, jo, že nedostávají tu cenu, já nevím, vedoucí kolotoče prostě z Aeronetu a tyhle ty prostě postavičky, jo. I ty, kdo jsou v té, jakoby přece, v tom předsednictvu té asociace, tak to jsou taky prostě úplně malý ryby proti těm, co dostávají vlastně tu cenu, jo. A třeba zrovna Tomskej
jako respekt, že to dali jemu, protože to je aspoň někdo, kdo se dá jakoby poslouchat, že jo? Že sice je taky na nějaký druhé straně z mýho pohledu, ale když jsme tohle řešili třeba s kolegou v práci bývalý, tak on na něj hodně odkazoval a když jsem si ho prostě poslech, tak jako mluvil dobře a rozhodně je lepší než já nevím, než třeba Robejšek, kde je podobný jako druh styl, ale Robejšek se odvařil samozřejmě a zesměšnil ve své politické kariéře krátký. Jo, takže prostě tímhletím ta cena fakt jakoby je hodně solidní a prostě fakt ta legitimizace celého tohle proudu je tím získává strašně na síle. No. Je to strašně zajímavý fenomén, jako to zase opakuju, mně se to obecně nelíbí, ale nevím, je to prostě nějaký nový věk tohodle, ale k tomu se ještě dostanu možná na konci, jo, jakoby jak vnímám rozdíl mezi těma dvěma proudama a proč dávám důraz na ty mainstreamový. No a teď druhá věc s tím Kuciakem, oni dali prostě tu cenu i Kuciakovi, jako in memoriam za to, že prostě za tu novinářinu podal tu nejvyšší oběť, jo, že byl zavražděný teda. A kolem toho se strhla prostě Mela, jo, že prostě ty mainstreamové média to odmítly, konkrétně jsem četl rozhovor na aktuálně vlastně s šéfredaktorem Kuciakovým, jak se jmenuje, Petr Bárdy. A ten byl z toho hodně jako hotový, jo, a ten rozhovor je zajímavý, dám vám link do popisku, v tom právě jak jakoby je fakt úplně útočný proti těmhle těm dezinformačním médiím. A když to člověk čte, já to ještě vemu nějaký detaily, tak prostě a vnímá to trochu z pohledu té druhé strany, tak prostě to, co on říká, tak to je fakt takový jakoby brečení a prostě takový, jako nemá to tu sílu, jo, a maximálně to jakoby rezonuje u těch lidí, co už stejně těm alternativním médiím samozřejmě nevěří a jdou s tím mainstreamem. Ale pro tu druhou stranu je to prostě jenom takový jako plácání prostě do vody, nemá to vůbec moc žádný smysl, no. Ale pro mě to smysl třeba má. A o čem třeba mluví, jo, že proč je prostě úplně prostě špatně, že to dostal ten Kuciak, protože prostě dezinformační média jsou založený, nebo takhle, ty mainstreamový média jsou založený na tom, že prostě ověřují fakta, jo, z více zdrojů a tímhle způsobem. A přímo ten Kuciak pracoval tak, že prostě šel tvrdě po těch faktech, číslech a datech a z toho si tahal ty vztahy a informace. A ty dezinformační média, to souhlasím s tím pár dnem, tak ty jdou naopak cestou, že prostě ty fakta buď je úplně ignorujou, že se vymýšlej, jo, což se xkrát už prokázalo, ale zase z pohledu těch mainstreamů a to samozřejmě tomu musíte věřit, jo. To je jako samozřejmě, že chápu, že se dá tady položit argument, jako co jsou ty fakta a i ty západní média pracují s faktama, který můžou být prostě zmanipulovaný a tak a jako by čemu věřit vlastně, že jo. Ale to je přesně nástroj těch dezinformací a propagandy, že se prostě tohle všechno zrelativizuje a v tu chvíli prostě v téhle tý relativní omáčce jsou stejně pravdivý ty mainstreamový, ty fakt pravdivý média a i ty alternativní prostě pro čtenáře nebo pro toho, kdo si to takhle chce brát, tak jsou stejně relevantní. No. Ale prostě jsou založeni na tom, že ty fakta berou prostě z jednoho nějakého zdroje, třeba z více zdrojů, ale ty se citují všechny navzájem, je to prostě takhle provázaný, prostě kolo to, že se to stýká vždycky v jednom nějakém bodě. Reálně fakt to bylo prokázané kolikrát za nějakého akci a tak, ale zase webem třeba manipulátoři.cz, který prostě zase je na té straně toho mainstreamu. A prostě ten Kuciak pracoval úplně jinak a je to prostě popřední týho práce takhle z hlediska toho pohledu toho šéfredaktora. Asi to tak je, jo. Ale prostě jak má někdo umře, tak si ho můžete takhle prostě vzít a takhle s ním prostě zacházet. Trochu něco jako Zeman s Peroutkou, tak tady si takhle vzali toho Kuciaka. Bavili se tam teda s tím Bádem, jako proč ho tam teda dali, jestli to je jako fakt podstaje mu, nebo spíš snaha tu cenu legitimizovat, což on řekl, jo, určitě, že se snaží to legitimizovat tu cenu, což s tím jako souhlasím, ale je to trochu s křičkem po funuse, protože to už je třetí ročník té ceny a ta strana se dávno legitimizovala tím, co tam je za lidi v té porotě a kdo ty ceny prostě dostal předtím, jo, že to jsou lidi prostě taky z mainstreamu nebo někdo na pomezí a tak, jo. Takže prostě ten Kuciak je spíš třešnička na dortu, taková trochu hořká pro někoho může být, ale prostě je to tak. No. Tu cenu přebíral slovenský velvyslanec, takže další legitimizace, což on se tam taky prostě vzteká, že prostě to je plně diplomatický fail, ale prostě odkazuje se na to, že prostě celá ta slovenská jakoby ta elita, že začínají dávat rozhovory těmhle alternativním médiím a že toho skoro budu citovat, že se vzlížejí k lidem, jako je Trump, Putin, Orbán, a že prostě
se inspirují v tom jejich řízení společnosti a že to je prostě cesta do pekla, jo, říká ten Bardy. Takže prostě úplně takhle hodnotí to, jako ne jako novinář, ale prostě názorově hodnotí ten, že prostě cesta Trumpa, Putina a Orbána je cesta do pekla, jo, ale i historie nám ukáže, nebo ten vývoj nám ukáže, že prostě tyhle ty všechny tři země tak prostě zaprvé teď reálně fungují nějakým způsobem, trošku šokujícím způsobem a nepochopitelně pro ty současné přemýšlení, ale podle mě to má úplně stejně validní šanci přežít jak jakýkoliv jiný další systém a cesta do pekla. Buď jsou všechny cesty do pekla, nebo žádný, jo. Takže prostě tohle je fakt jakoby dutý prohlášení, jo. A on tam přímo i vzývá tu standardní žurnalistiku jako prostě příčetnou, že pěstuje nějaký střízlivý pohled, jo, poctivá žurnalistika s ověřováním zdrojů a tak, jo, na rozdíl prostě těch dezinformačních, jo, takže tak. To jsou ty dvě věci, jak jsem to chtěl zahrnout a já chci to nějakým závěrem shrnout, ten jsem si ani nenapsal, nepřipravil. Zůstanu ještě u toho Kuciaka, jak jsem říkal, on tam brečí, že se snaží legitimizovat tu cenu, ale ta už dávno legitimizovaná z mýho pohledu je tím, jak se ustanovila, jaká tam je ta porota, kdo dostává ty ceny. Jo. Je to nevyhnutelný postup, takhle to prostě bude teďka s těma médiama, oni nezmizejí, naopak vlastně posilují, nebo dostávají se na úroveň toho mainstreamu. Tohle je pro mě fakt jako velký symbol toho, jak se to na ten mainstream dostává, že si vlastně takhle přisvojují ty mainstreamový novináře a dělají to tímhle způsobem. Za sebe rozhodně vnímám rozdíl mezi těma alternativníma médiama a těma skutečnýma, že prostě ty skuteční jdou poctivě fakta, ověřený zdroje a tohleto, i když se tomu můžeme smát a relativizovat to. A ty dezinformační prostě na tohle rezignujou a spíš jako fabulují, vytvářejí si, domýšlejí si, odkazují se na prostě, já nevím, často na ruský zdroje, nějaký propagandistický. A i když samozřejmě ty západní zdroje a fakta můžou být taky zmanipulovaný a propagandistický, tak pro mě ten rozdíl je v tom, že ty mainstreamoví novináři, ty poctiví, že fakt jakoby se snaží o to. A fakt jdou po té pravdě a podle mě, kdyby jakoby se tím asi tou cestou dokutali prostě k nějaký jakoby, já nevím, možkový pravdě, tak to prostě jakoby zveřejnějí. Stejně jako se zveřejnili, já nevím, pro Warf Iráku v Libii, tyhle věci všechny víme, protože pak propublali do mainstreamových médií. V mainstreamu se píše o těch gangách v Británii, jak Tommy Robinson kvůli tomu, že ho skončil ve vězení, tak potom se taky psalo, jak se začaly objevovat problémy s německými médiama, který zatajovali nějaký ty silvestrovské útoky, tak potom se pak taky prostě píše, jo. Tyhle ty provary se dostanou do mainstreamových médií, i když třeba trošku jakoby s uklidňujícím tónem, nebo prostě se snahou to nějakým způsobem nenafukovat. Takže jakoby tam se ty věci člověk dozví taky, i když ne třeba ve všech podrobnostech, když to ta alternativa to dělá prostě až moc extrémně zkreslujícně, manipulačně, lživě a tak. Třetí věc, co k tomu chci říct, to, že se teda legitimizují ty média, tak je na jednu stranu to je až strašidelný, dá se říct, a dal by se říct, že to je prostě špatně z toho mainstreamového pohledu. Ale můj osobní pohled je takový, nebo já si v tom hledám zase takový jako východisko, jako skříčku naděje, že vlastně, když se ty alternativní média takhle přiblíží tomu mainstreamu, tak to udělá to, že ten mainstream prostě stáhnou trochu dolů, jakoby k sobě, jo, že se ten mainstream, dejme tomu, bulvarizuje, nebo začínají psát o těch věcech, o kterých se jim moc psát nechtělo předtím, jo, nebo začínají řešit i ty témata, které prostě by předtím neřešili. Ale stane se i to, že i ty alternativní média, že je to nutně, si myslím, musí vytáhnout z toho prostě nejhlubšího bahna, jako je ten Aeronet, NVO a AC24, a víc se přiblížit tomu mainstreamu, že prostě se nakazej jakoby tou poctivostí, dá se říct. Vznikne asi nějaký střední myšmašový proud, kde něco po vzoru Parlamentních listů třeba, který já relativně uznávám, kde prostě jsou regulární články, ale jsou tam i prostě i ty manipulační až i lživý někdy, že jo. Že tam jsou obě dvě věci najednou. A soudný čtenář se to pak musí prostě pročistit, no. Takže je to pak o nějaký kritickým přemýšlení, mediální výchově a práce se zdrojema a nějaký střízlivý pohled. Zdravý rozum radši říkat nebudu, to radši ne. No. Takže tak. To jsou ty myšlenky moje k tomu, snad to dávalo hlavu a patu. Napište mi do komentářů vaše názory na to.
Doufám, že někoho vložně jsem nenaštval, abych se tam strhl nějaký zase hejt, nějaký dlouhý diskuze, to se mi moc nechce diskutovat, ale jak to bude, tak to bude. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. Pokud jste tady u mě poprvé, tak se podívejte na další videa, co točím, politický nějaký tyhle ty, společenský dá se říct. Kolikrát i z druhé strany, než by člověk čekal, tak překvapil jsem i své diváky. Takže když by se vám to líbilo, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, tak se mějte. Čau. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na alternativní média nějaký a Kramerovu cenu a teď taková aférka, co kolem toho je. Ale uvidíme. Tak jdem na to. Tak znovu. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa.